Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska to bude takový denní vlog. Nebo je to úplně jakoby denní vlog, nebo je to denně dělání tady to video. Ale bude to jen tak, prostě takový vlog, jen tak to dělám prostě přes den. Abyste viděli, jak to vypadá. Jsou prázdniny, je 20. Ne, počkej, zase si musím ověřit. Teda je 18.8.2016. A teď jsem tady v nějaký ulici, jmenuje se Bubeneč. Jo, vidíte, tady máte nějaké číslo. Jsem na Bubeneč Praha 6. Dneska mám takový zubní den. Jdu na hygienu, jakoby na normální zuby, prostě jakoby k zubařovi. Normálně tady nic kontroluje. A potom na rovnátka. Takže na hygieně jsem byl. U zubara jsem byl, mi byla ještě rovnátka. A pak půjdu k holiči. Takže mě aspoň vidíte v mojí parádě. Je ty vlastně jako nic moc. Musím to pořádně jakoby nahonit nahoru. Takže mě uvidíte asi v plný parádě na videu. Takže zatím asi teď nevím kam jdeme. Teď jdeme jako někam, teď jdeme na tramvaj. Musím zastavit papírnictví, koupit kalkulačku, protože já tady půjdu do druhého stupně už konečně. Si dočkal. A potřebuju kalkulačku jako víš co. Není výbavu prostě, no. A že už nebudeme počítat hlavy a budeme počítat na kalkulačce. To se docela hodí. Tak jo, vši, tak se mějte. A uvidíme se na naší scéně. Zatím čus. Ještě jednou, jak se všimli, tak tady ty videa budou. Nebudu nikdo vačat žádnou hudbu, bude to jenom hlas a nebudu nic těšovat. Jenom to spojím a dám tam možná ještě intro. Outro. Intro, outro, spojím, ale jinak žádná hudba, žádný střih tam nebudou, bude to prostě normální random vlog. Mini vlog, random vlog, denní vlog, všechno najednou. Už je malé, jo? Nacházíme se na Spartě, tam je u Hanáka. Nebe. Taky zelená. Zelená, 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 na, ej. Ne. Vanátka, Arbesovo náměstí, příští zastávka, Anděl. Fuh, tak jsme tady. Tady to nemáte, musí být nějaký určený typ. Musí být přesný. Vy neměli budete muset nějaká speciální kasu, nějaký GT3X, nevím. Úplný prostě to. To musí být prostě přesný. Všichni to musíme mít stejný, prostě nemůžu si to. No prostě. No víte, škola. To je jedno, takže teď zkusíme ještě Tatárt. To možná budu mít v Tatártu. Tak jdem. Jde se do Tatártu. Vítám na svůj kam, bla, jdeme tam. Vítáme vás. Já chci Tatárt, ne tabák, ani sportelnu. Teď se podíváme sem. Taky nic. Takže už zbývá si jenom ten Tatárt. Ale Vodafone. Tatárt. Žádný změny. Asi si tady teď koupím nějaký obal na můj mobil. Takže vítej ve Tatártu. Tak. Teď už na nějaký oddělený kalkulaček. Digitální komunikace. No, ale potom myslím, že na nějaký notebook novej. Ale to už mám vyhlídnuté, to tady budou mít samý blbý. Pak najdeme to oddělení. Tady mají jenom kasia. Wow, tak tohle je něco pro mě. Tisíc, hoši, tisíc. To je pěkný tohle. Co je tohle, pro boha? Jo, to je taky na to. Musím si vyzkoušet.
Slyšej mi, ale jsou trochu těžký. Taky pěkný. Suchátkový ráj. Tak jsem si nic nekoupil, kam mě tady kalkulačky, není to ona, ale tady to já nevím, to je 85, tam to je 83, asi to nezbláznej, no. Tady jsem v Mekáči. A mamka mě doporučila nějaký, jakož mám jakoby ty dvě čištěný zuby, že jo? Tak mě doporučila takovej koktejl v Mekáči, tady nějaký jako shake, chci nějaký vanilkový jakoby shake, se na něj těším. Takže doufám, že to bude dobrý. A pak vám dám nabídku, jestli jakoby si ho chcete dát nebo ne. Uvidíte. Takže tady je. Čekujte ho. Taky to tak vypadá a nejde nic moc. Pozdravím ho svůj pomerančový džus. Takže malý džus pomerančový, 6 nuggetek, 3 kečupy a malé hranolky. Oh yeah, guys. Oh yeah. Děkuju. Tak si pustíme dojít další. Měsíc v Chorvatsku bez Mekáče. To se nedovedete představit. A jo. Vypadá se stejně dobrý. Dáme na to. Tohle je celopu v princi. Takže si dám ketchup sem a vymáčím to tam. To je fakt dobrý princi. Také bylo to dobrý. Moc mi chutnalo. Takže si můžeme jít, no. Mám tam čeká někde dole, takže půjdu dolů a vedeme vám být u zubaře. Sorry. Takže co uvidíme dole. Co zatím. Ty vole, stačnička má dvojitý hranolky, vole, je tam sama. Ty vole, ani nežere, tři kopa dvojitý hranolky, vole, nasere na to. Tak jdem. No, dostřídíme to za vás. No, tak to byste měli, hoši. Můžu tady, kdyby byl pěkný break test mobilu. To fakt, že jo, třetího patra. A jdeme někam dolů. Tak jo. Tak zatím. Jo, zatím čau, ne, já spadný směrem, ale tam si směrem. Idiot jsem, ale jo. Kašu na mámu, ještě jdu do Tata Artu. Tak jdem. Tata Art, where are you hiding? Tamhle je, jdeme tam. Jsme tu u Tata Art. Já nevím, co si mám koupit. Já mám tolik věcí a nevím, co si mám koupit. Vím si sluchátka nebo vlastně nevím, co si mám koupit. Jsem ztracenej. Se tady porozdílnu a pak vám ukážu, co mě zaujalo. Tady ta Canonova kamera je docela v pohodě, akorát, že ona není full HD, ona je jenom HD. Takže já chtěl takovou Canon, nějaká refurby 14 000. A ta bude trošku lepší. Takže, nevím, jdem dál. Teď mě tak napadlo, objektiv byl, co nemusí být marnej. Objektiv by se nějaký třeba hodil. Takže já se mrknu, ale objektiv by se fakt hodil. Takže nebo já nějakou sekci objektivy. Takže objektivy tady má jenom dva. A to je nejlepší objektiv než tady ten. Takže jdem dál. Takže jsme tady. Jestli stavím doma pro stativ a mikrofon, ať mám do Chorvatska, bude tam chci dělat nějaký normální blok, už celá velký. Takže jdeme rovně. Já už jsem dělal jakoby vlog na korčule. Ale jestli budeme znova na korčule, tak vás udělám znova. S mikrofonem a se statem bude předtím jakoby divný. Já ho nemůžu vyrenderovat. Já to stříhám na Macu a nemůžu se boha vyrenderovat. Mám to v tom programu a prostě píše to, že média jsou ještě jakoby v SD kartě, přitom už jsem je jako smazal. I to bude prostě, takže. A musím udělat znovu, no.
A nebo ne, jako já to nebudu dělat znovu, ale já to přehraju do mého Windows kompu a tam to sestřihám, to bude lepší. Ale to je dost keců, takže jedeme domů pro mikrofon. Tak se uvidíme doma. Tak jsem vybral tak 18 pokéstopů, chytil 8 pokémonů a do domů. Pro mikrofon a stativ. Praha je docela úrodný město na chytání. Pokéstopů tady je hrozně moc, pokémonů, celá to jde, se mi katrpí, ale dá se. Potom když tak napište do komentáře, jestli chcete, abyste mu udělal nějaký jakoby video s pokémony a chytám pokémony. Když to můžu udělat, jo? Tak jo, tak čus. Konečně doma. Nevím, co tady dělali. Super. Konečně doma. Wow, nice. Co mi tady dělali se skříněma? To nevím. Jo, tak je nám okno, že máme po výhledu. Já chci vidět na školu, co se nechci stalo. Já uvidím, no, okej. Okay. Takže, já myšla. Ježiš. Ale můj starý mobil. No, to je on. Já se na něj těšilo. Pořád to je rozbitý ten komp. Jestli má někdo nějaké řešení, jak vyřešit tady ty malinkatý bokinka, tak mě napište, protože já prostě, to je hrozný. Vidíte, já prostě mám celý Minecraft a ukážu mi tady to malinkatý bokinko. To je úplně nejhorší, já nevím, ten komstát 30 jako tisíce. Je úplně k ničemu úplně funguje, já to nechápu. To vám ještě ukážu Minecraft, jo. Jako chápete, to je dámy a páni, vidíte. GeForce GTX 860M. A čím teda Minecraft, jo? Je to Minecraft 1.8.8. Mám v tom Optifine. A je to nemožný. Víš mi to do 19 FPS. Že hra by to ještě možná šlo, ale jako natáčet s tím, tak ono to běží na 5 FPS, tak to jsem zkoušel. Je to úplně, já nevím co s tím je, nevím prostě proč. Ten komp by byl tak dobře a prostě nefunguje. Je to zabíjí. No prostě tak je, nechápu to. To je, no nechám to být, ten komp musím prodat, protože to štve tady to tepe. Kokotina blbá. Takže se zatím tady vyberu. To proto se přijde, takže mikrofon, co je tam předělaný, jo, colna, hustý. Colnu z toho udělám takhle, tak, kde mám stativ? Jo, tady nemám stativ, kde mám stativ, prvnou mám stativ. Kde mám zase stativ? Prvoha. Jako mě ukala stativ, jako za to dobu, co jsem tady nebyl, nebo... Nejo, no, nemám stativ, no, to je problém. Počkejte, já se tady pro mě prohlídnu někde. Našel jsem ho, někdo mi ho dá tady do krabice. Takže stativ, mikrofon. Máme to skoro kompletní už. Super. Super duper. Takže... Co teď? Teď počkáme jenom. Jenom počkáme. Stativ ještě pořád funguje. Já se vidím, vidíte tam za sebe. Kde ten mobil jako... Já to nechápu, to je postižený. Jo, já vidím sám sebe. Jo, jasně, to je postižený. No tak mobil má lepší kvalitu. Takže stativ funguje. OK, takže je to 2.5 minuty. A v toho tam máme vejít, takže já se jdu ještě vyčistit zuby. Nic moc. Takže jdeme na to. To jsem si tady zbalím. Tak.
všechno to poberem. A jdem. Si když si uděláte zuby. Já to zmáčknu. Jsem se otírat do háze papíru, protože nemáme ručník. Brito. Tady už je auta. Půjdeme metrem, aby jsme to stihli. Takže uvidíme se, až budeme vystupovat metra, protože já tady budu chokot, než nechat pokémony nahoře, jo? Tak co zatím. Jdem. To nebolí místo. Náměstí míru, wow. Tak, kde se zubaři? Dneska už po třetímu zubaři. To byste nechtěli. Ale pak se raz jako jo, k ADL jako na stíhání. Takže budu lepší trochu, jo, ale ještě musíme přežít nebo utahovat gumičky. Teď mám zelený gumičky. Takže je zelený. A já se zjedním na tmavou modrý, jo? Že uvidíte, jak budu vypadat v tmavou modrý. Takže 10 zubařuji. Tak, asi si koupím něco v Subway, nebo někde. Tady voní pizza, už tady voní pizza, ježiši. Tak, a mám řízení, tady si koupím spritík někde, nebo tak nějak. Takže tady mám nějaký hubíz, tak to koupíme. Takže, co si tady koupím? Tak já si koupím nestýle. Nestýpí. Možná si. Tak si mám Sprite. Ne, Sprite je lepší. Díky. Tak, teď mi třeba cigár. Je! A potom bude, je jako desert. Díky. Tak jo, tak já zvrátím. Hošajnzně a dál možný. Je to dobrý. Dobrý ne, celé to jdem. Sladký, tak jsme tady na Vinohradech. Tady to někde je. Jsme tu. Google. A jdem tam. Tam vydají mléčnou kávu úplně zdarma. To je úplně nejlepší automat na světě. Máme to mám modrý. Jo, můžu dát čokoládu? Díky. Hoši, tohle je úplně nejlepší, co může být. Ten máte takhle, já to ukážu takhle. Je takhle čokoláda s mlékem. Aha, ale jo, a je to zdarma. Máme to i Pánicky. Jo, paní, nevezmu do ruky. Krása. Yeah. Tady dělají nejlepší na světě. Tak určitě, myslím, že se mi to třeba líbí. Ještě já budu mít 20 osídat, tak budu úplně novej. Je to úžasný. Jo, imbecilové. Vítejte v Praze. Co ty dementi. Tak jo. Jde se na tramvaj. To je výborný. Nějako vždycky. To v Chorvatsku taky nenajdete. Brten! Chci přistoupit. Lucky number.
Také, tak number 22. Je božitko. Přestupuje se na trojku. A jedeme na Serikova nádraží. Stup. Někdo. Na Serovnici. Na Masarykovu nádraží má jenom 24% už. Takže myslím, že do Paládia a potom se jde na stříhání. Jde Paládiu? Najdeme ho. Cítím cukrovou vatu, ale jsem u Paládia. Bezva. Bezva. Kam tu tady jdeme, mámo? Nejsem máma, jo. Tak kam tu jdeme? OK, ještě nám to řekne. Výprodej pánské. Soutěž Palladium tačka testuje. Paříž. Foodlocker. Nice. Takže tady mají jenom, tady nemají kulatý jakoby do mý barvy. Tady mají jenom ty velký, že jo? Ty široký. Takže jedeme nějaký opravný opatro níž. A tam se mrknem. Vance, man. The favorite shop for me, man. Čeru, že se tak hejbe, no nemám tady stativ na mobil, veď se. On říkal nějakou obranu obuvi? Vem. Jsou na světě, ale už to video má strašně dlouhý, takže už se uvidíme jenom u kadeřníka v místnosti, jo? A čus. A jsme tady. Make them the casino. Sorry, ne, teď jsme tady. Millennium. Vstupujeme do Millelia. Tak, to je nějaká kancelář, nebo co to je? Zákaz kouření pere, jasně bylo hodno. Dobrý, jdeme dál. Tak. Tak. Jde prvá. A jde zlištví. Pěkný, ne? Dámy a paní, teď se jde do restaurace, jmenuje se Kogo. Možná to znáte. Je to i ve Špindlerově mlýně, jakoby v Krkonoších. A je to jakoby, uhodně se sem dávám. Dám se tam noky, míle, sapory, je to jakoby sírová omáčka, houby, šunka a no to je celý. No, žampiony. Takže pojedeme na tramvaj a uvidíme se tam. Čus. Jenom aby se vám to přiblížil, Kogo je ve Slovanském domě, tam, kde je kino. Jo, je to taky tam na té ulici, takže už tam jde, už vám to hned ukážu. Tak jsme tady. Vítáme vás jako vždycky všechno. Ale my jsme teď špatně, Tady to Kogo není, anebo jakoby je vám to ukážu zvenku. Ukážu vám dvě cesty, jak tam můžete k tomu přijít. Takže. Tady? Ne. Takže buď můžete jít takhle a doprava, anebo tudy a doprava. Nebo tudy a doleva. Takže jedete rovně. A tady je ta velká zahrada. A Kogo je? Tady to je Kogo prostě. A tam je ta restaurace. Myslím, že to znáte. Ale já se tady sednu do zahrady někam, máme na lavičky. Tady to může být pokestop, tady ta věcička. Takže super. A ještě máme půl hodiny, přijde táta. Tak jo. Takže jdu na Pokémony. Tohle je ono, dámy a páni. Takové ryby. Strašně dobrá restaurace. No tak nějak, normálně, jo. Tak to jsou ty extrémní roky. A parmezan k tomu.
Mám desert, javry jsme s kreponem. Měl jsem dojet i desert, ale mám jenom 7% na mobilu, takže to mám jako sklidní muž, takže se uvidíme asi až opomu odjíždět a budeme jakoby do auta, protože a pak se zručíme až přijedeme na Mělník. Pak pojedu na kole a dělám něco s videem. Tak já dochytám Pokémon, sedíme za chvilku, tak čus. Level 10, Pokémon Go, hype. Level 10. Ne, to není ono. Tohle je v pohodě, ale není to ono. Tohle je dost dobrý, ale není to ono. Tohle je nic moc a není to ono. A tohle je ono bezvadný. Tak jo. Kriste pane! Ježaj! K tomu autu byl takovýhle iPad zdarma. Tak si to zapnete, tak si to vyndáte. To je úplně easy. Takhle. Ale on je asi vybitej. No to je jedno, nechám ho tady. Tak jo, tak se uvidíme doma. Takže pokud se vám náš denní vlog líbil, už jsem doma, jak vidíte. Pokud se vám líbí, tak už dejte like, odběr a koment. Použijte další takovýhle denní vlogy, chcete vidět třeba, co dělám přes den. Třeba o víkendu, tak mě můžete říct. Já udělám další takové visko, mám jedno procento, jdu dělat ukázku na server a mějte se a to bude všechno z videa. Takže čus.